Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa a dneska bychom se podívali na to, co máme zase novýho ve Forze v zimním období, což je období sucha. Jdem se na to rovnou vrhnout, pokud se vám bude video líbit, tak mi určitě zanechte like a odběr, budu si toho moc vážit a jdem na to. Takže za 20 bodů tady dostaneme Porsche Emory 356C 1964, tohle auto nám zcela nově přidali do hry, vypadá to jako příjemný starý veteránek. A vedle toho máme pro většinu moderní generace za 40 bodů KTM Xbox GT4. Taková formula, hrozně lehký autíčko, je to mrštný a myslím si, že bude strašně dobře vytunit. Takový typický závodák na okruhy. Poté tu máme událost Hot Wheels, to pardon, to furt nemám, myslel jsem, že stačí jenom odemknout Hot Wheelsy. Bude to odemčený, jenže tam musím dosáhnout něčeho, takže budu potřebovat nějaký čas, abych tam vyjezdil nějaký ty jejich body na vyznamenání nebo něco takového. A kvalifikovat se do vyšších nějakých kol, co tam mají, nebo legí. S tím, že pokud jste neviděli video, kde zapínám po prvního týhoz, tak si určitě mrkněte, budete to mít v kartě. Docela jsem si to užil a pak i jako děkuju moc za to, jak jste mi tam psali s tím editem. Opravdu jsem se snažil, aby vás to bavilo, i když to bylo prostě po týdnu asi vydaný, co ten update vyšel. Tak, když tak ještě na to jukněte a ohodnoťte to určitě, budu moc rád. Tak a posuneme se dál do událostí Forzatonu. Máme tu nějakou týdenní výzvu, kde v první kapitole máme koupit na z roku 2020. Tohle auto pravděpodobně budete mít už od začátku hry. Myslím, že jsme ho tam dostali hned. A nejsem si jistý, jestli je to jenom pro ty, co měli právě předplacený nějaký tu Ultimate. Ale mám takový tušení, že ho dostávali fakt úplně všichni. Poté máme získat 6 hvězd na měřených úsecích s tímhle autem to je brnkačka, nemusíte ani řadit pomalu. A ve třetí kapitole máme přelakovat karoserii tohohle auta. Stačí zajet prostě na, na Festival Horizonu, tam to dá ten design a lak a přebarvíme. Tak a ve čtvrté kapitole máme s tímhle autem hodit nějaký pořádný drift, pořádně bokem to projet. musí to být teda ultimátní, ale uděláte nějakou dlouhou zatáčku v driftu a je to hotový. Tak poté tu máme Forzaton obchod, kde už vidíme, že máme Ferrari 599 XX Evolution. Tohle auto za šestovek určitě kupujte ve velkým. Je to jedno z nejrychlejších aut, to jsem taky dělal na to video, koukněte do karty. Myslím, že bylo na sice nižších příčkách top desítky, ale i tak za šestce to stojí. Tak potom tu máme červený závodní oblek x E, no tak dobrý. A pak tu máme spirálová hora z Banjo, -tifule. No prostě si to poslechnem, nebudu to ani číst, už ho mám, koukám. Um, nevím, co si o to myslet úplně. A tohle auto jsem v životě neviděl, takže si ho kupujem v okamžitě. Napier Railton. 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 Ty brďo, vypadá to jak starý Mercedes. Mi to hrozně připomíná tím lakem Mercedesy ale to pletu formuly jsem. Tak a přesuneme se do sezónních událostí, kde v síně můžeme vyhrát Selena S1 z roku 2018. Strašně pěkný autíčko, je to takový baculatý, pěkný auto a použít můžeme jakýkoliv auto. Akorát máme omezení na C. Poté máme výzvu z Event Labu, kde dostaneme za emoci cvak. Použít na to můžeme zase všechny auta. To se mi hrozně líbí, že tohle jste udělali. A tentokrát je to v Ačkách teda. Je skvělý, jak vám prostě umožní jakýkoliv auto použít. Po té sezóní společenské hry, tyjo, v těch už jsem dlouho nebyl. Kde získáme tohle jaguára, co vidíme na obrázku, takový starý pekáček. A tady už máme omezení, S1 elektroauta. Tak, dále tu máme sedul nebezpečí, kde dostaneme Xtreme E auto. Mm -hmm. Vy, co jste tady noví, tak určitě nevíte, proč tuto extreme je úplně jak debil, ale ono by se to pochopili, kdybyste koukli na předchozí videa ze sezon. A bude mě to pronásledovat asi celou tuhle sérii ještě. Tady můžeme použít jakýkoliv auto v Dčku. Takže jako to bude skok jako hovado, no. Pak tady máme silnější radar a dostáváme tentokrát zatočení Super, kolem štěstí. Použijím můžeme zase jakýkoliv auto, a vypadá to, že nejvyšší bude S2, vše, vše bude povoleno do S2, hezky. Další šampionát sezóny a dostaneme Xtreme E autíčko, joj. A použít na tom no jasně. Dobrý no. Poté tu máme další šampionát sezóny v Cross Country, kde vyhráme žlutý závodní oblek Xtreme E. No, jasně. A poté tu máme poslední šampionát sezóny, který je tentokrát v pouličních závodech a je to teda soubor vlastně tří závodů. A za odměnu dostaneme Porsche Cayman, konečně pořádná odměna. Použít můžeme pouze tady toho Porscheáčka našeho Taycana. Tady to je týden celý o Taycanech, tyjo. Pak tu máme výzvy, honbu ukážem, foto výzvu ukážem, Horizon Open. Máme dokončit vlastní cross country závod v Horizon Open. Tak zase přesuneme se tady do onlineu Horizon Open a musíme dát tady ty uživatelské závody, kde vybereme cross country, vybereme si třídu jakou chcem, potvrdíme a jedeme. Stačí to pouze zajet, nic vyhrávat nemusíme. Tak pak jsou tu ještě měsíční události, kde máme zase okruh s elektrickým vozem zajet, což je konkrétně extreme auto a tady to opět nesmíme nikam nakouřit, škrábnout, protože by se nám resetoval čas a potřebujeme akorát dojet z ten čas na dohnání, který vidíme přímo pod naším rivalem. A to samý nás čeká s benzínovým autem, který jsme mohli vyhrát hned na začátku sezóny. To znamená tady ten Porsche 917 za 20 bodů. A to jsem zrovna nebyl tady, no ale tak to mě trošku mrzí, že jsem si to nevěl, no ale co už. A s tímhle poršákem zase zajedem okruh, pouze čas na dohrání dáme a hotovo máme. Tak jo a ty bychom si ukázali honbu za pokladem, kde máme nápovědu pokladu. Měď vyhrává v elektrické vodivosti a používá se v celé zemi. Za odměnu je 100 forzatom bodíků. Tak tady ta výzva se plní tak, že my musíme vzít nějaký elektroauto na šampionát, který je právě aktivní. To je zrovna tady ten jo protože to je cross country v měděném kanionu a tam právě o té mědi furt povídali něco v té nápovědě, takže by to mělo být právě vodítko k naší truhle. To tady byl board s Extreme Ečkem, hezky. Tak, zúčastníme se rovnou, teda si dáme oficiální závod, aby, aby jsme si jako najeli už první závod do Xtreme E out. I když samozřejmě nikdo z nás Xtreme E nechce. A koukám, že mám jenom jednou, to ty brďo. <laughs> Jsem velký fanoušek jak to elektro. Tak, tady se načtem a vědem. Myslím, že po skončení tohohle závodu bychom měli mít mapičku s pokladem. Tak, tady asi vám nebudu úplně ukazovat uh, postup v tomhle tom závodě, to asi většinou jako všichni umíte závodit, si myslím. Tady na tom mostě nás vždycky předjedou, ty vole. Už jsem se potkal, no, podívejte, skočí až do cíle. No a tak. No. no to jak? <laughs> um. Já to možná zanechám bez komentáře tohle z toho. Ten měl asi špatnou karmu. No dobrý. A máme vízu s pokladem. Super. Tak si ukážem, kde mám. na mapě máme. A není ani tak daleko, ale stejně jsme líní a musíme se tam portnout, protože prostě tak. Tak a jdem pro bedínku. O, Berna, výborně. Ty kráso. Tak, ty ji schovávaj čím dál líp. Máte ji tady na mapě, jo? Uprostřed prostě ničeho. Ale je tady hezky vidět ze skály. Prostě najdete na okraji skály a obejte to tady a najdete ji. Tak a poslední věc, co nás zbývá, tak máme vyfotit Porsche Taycan Turbo zase z roku 22 v měděném kanionu. Tak to, když už jsme dělali právě tady tu misi, tak jsme přímo v tom kanionu. Nebo ono je to spíš tady, no, tak se tam portnem blíž, ať to určitě zabere. Vytáhneme foťáka. cvaknem ho, Máme poršáka, máme měřděný kanion, máme hotovo. A dostali jsme k šultovku. Ježiš, to je super. Tak jo, a to by bylo k tomuhle období zase všechno. Já vám moc děkuju, že jste si dívali. Pokud se vám video líbilo, tak mi určitě zanechte like a odběr, budu si to moc vážit. Další naše videa uvidíte v posledních 20 vteřinách tohoto videa. A už se zase těším na příště. Tak čau.